večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Máme s sebou poměrně těžký topolánkovský týden. Je zajímavý sledovat, jak se ta kauza vyvíjí. Když dám stranu tu samotnou kauzový posuzování, tak jak to začalo tím šokem a pak se objevily ty názory, že to vlastně je vytržený z kontextu. A ono je to možná vytržený z toho kontextu konkrétního. Považujeme-li za kontext všeobecnou souvislost. Jinak já bych tedy s dovolením souhlasil s tím, co napsal, myslím, pan Péhe, že ale z kontextu pana Topolánka to nevypadává, protože on tímhle směrem se už vyjádřil několikrát. Eskom der Tag, noc dlouhých nožů, alkový samý sympatický slogany. Ale to je jedna věc. A pak je zajímavý sledovat, jak o tom informují ty noviny, který o tom náročném zasedání ODS, která řekla, že za hodinu až dvě to vyřeší a pak strávili 12 hodin jednáním, tak jsem čet, grilovali ho, ale neugrilovali, nedopekli. Nedal se, prošel, ustál, obstál. Ale to tak přece nemohlo být. Pana Topolánka z té funkce nikdo nemůže vyndat. To on by musel rezignovat sám. Zatím teda leda kongres, nebo já nevím, jak to tam přesně má, ale v téhle fázi ho nemůže nikdo z té funkce dostat. Čili s dovolením mě chyběly titulky, jako přemlouvali ho, ale nepřemluvili. Nebo nedám, řekl Topolánek. Nepustím. Jako úplně jiný svět, pánové a dámy. No a teď jsem, než jsem šel sem, jsem čet, že pan Přemysl Sobotka opustil vrcholné funkce v ODS a Mirek Topolánek ho označil jako spiklence. To mě něco připomíná, to jsou ty sarajevské atentáty. A tak bychom se mohli dostat do takové klasiky, kterou už ODS jednou absolvovala. Ten, co to zavinil, bude hrdina a ty, co ho kritizujou, budou zločinci. Tady jsem dostal mailem, myslím si, půvabnou zprávu, jak pěstovat puberťáka, myslím si, od někoho, kdo má dobrou zkušenost s pěstováním puberťáka. Puberťák je velmi náročný na chov. Rozhodnete-li se chovat doma puberťáka, budete mu muset vyhradit dostatečný prostor. Rozpínavost, pokud jde o teritorium, totiž spolu s věkem stoupá. Krmení. Puberťák je všežravec. Spásání potravy probíhá celodenně, prakticky nepřerušovaně. Může se stát, že se puberťák dlouhodobě živí pouze jedním druhem potravy, například tradičními českými brambůrky nebo hamburgery. Veškeré snahy ze strany chovatele o přikrmování zdravou výživou přicházejí na zmar a je potřeba se s touto skutečností smířit. Celková péče. Puberťák je náchylný k depresím. Léčba a předcházení depresím spočívá v kupování značkových oblečků a obuvy, želatinových medvídků a počítačových her. Komunikace s puberťákem je závislá na úrovni dosažené při výcviku, chovatel se musí naučit rozumět řeči těla, aby byl schopen strhavých pohybů hlavou, případně ramen, vyčíst nesouhlasnou reakci. Pozitivní reakce nedává puberťák v žádném případě najevo. Denní režim. Puberťáka je nutno podrobit komplexnímu výcviku. Od přírody je puberťák spíš líný a je schopen veškerou svou energii vynaložit na správné oddechování při spánku, respektive na změnu polohy na gauči z levého boku na pravý a naopak. Výcvik se stává z výuky jednoduchých příkazů, jako například jdi do školy nebo vyčisti si zuby, případně umí nádobí. Jsou známy případy, že po mnoha letech trpělivého výcviku puberťák na některé z těchto pokynů začal reagovat. Chov puberťáku je záležitost velmi dlouhodobá, někdy trvá mnoho let, než zjistíte, zda chovaný jedinec bude schopen samostatného života. Někteří jedinci zůstávají u svých chovatelů do pozdního věku a znamenají pro ně nemalé náklady. Na druhou stranu nutno říci, žádné jiné domácí zvíře vám nepřilne tolik k srdci. Tak, to bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Alena Antalová. We'll be right back.
Ale Nantelová, pokud by někdo náhodou neznal, herečka, která je představitelkou řady hlavních rolí v seriálech českých, přitom jste se narodila na Slovensku, žijete v Brně a začínala jste kdysi v české televizi, že jo? Slovenský. Teda nejdřív slovenský a pak v český. Já jsem do 18 let žila na Slovensku. Na Slovensku? A začínala jsem jako 14-denní miminko v slovenské televizi. Jak jí na to máte důkazy? Smlouvu. Smlouvu? Ano, mám smlouvu, ale na Antelová role kojenec. No takhle, vy jste má kojenec. Ale my bychom se teď podívali na jedno z prvních vašich účinkování, myslím v seriálech vůbec. Všechno dobře dopadne, jednou zatlačíš a bude to. Tatínku, víte, že se mě máte přistavit. Já se taky nechodím. No, kdyby jsem to opravdu umřela, postaráš se o to, Meliana. Ty neumřeš, tu radost mi přece nemůžeš udělat. To je strašný, hlav si střídí. Já jsem jsou humoresky, česká. Kdyby to byla holčička, co kdyby se jmenovala Větuška? Ne, Větuška! Ne, babičce, vyloučeno! Větuška! S takovým jménem bude chodit po světě. Teď si představ, že mě bude podobná. No, to se vůbec nevdá. No, dejte to, chlapeče, tak můžeš se pomenovat, jak chceš. Tak chlapeče bude mít třeba Květoslav a kluci mu budou říkat Květa. Ty jsi se normálně zblázni, jak je Květoslav. No, tak se jmenoval můj dědeček. V žádném případě, žádný dědeček, v žádném případě, Květoslav. Taky mu říkali Květáku. Odveďte ho někam, nebo já ho budu muset zabít ještě před porodem. A to bys měla pohrobka. Ale z čestnické humory se, mně se to zdá jako dobrá ukázka taky proto, že jde o porod. A já jsem si všiml, že vy jste vždycky začala nějakou sérii, tu seriálovou, a pak jsem se někde dočet, Alena Antalová je těhotná, odchází ze seriálu, což se odehrálo nedávno znova, že jo? Že jsem odešla ze seriálu, ano, ale ne proto, že jsem byla těhotná. No ne, ale že velmi často se to muselo nějak vyřešit, ano. Protože jste byla zhruba těhotná, tak ono u těch seriálů to jde, naštěstí tam to není problém, že jo? Je to problém asi, ale byly na mě moc hodní, no nic se nedalo dělat. Ne, ale měla tam, myslíte, nějakou souvislost? Co? No, tak, že jo, jste hrála v seriálu a pak jste vždycky otěhotněla. No ne, tak když jste nehrála seriálu, tak jste neotěhotněla, že? Já jsem třeba hrála v četnických humoreskách a neotěhotněla jsem. No a tak to nebyl taková pecka seriál asi, nebo já nevím, ale... Byla to pecka seriál. Nebyl, jako byl výborný, ale na druhou stranu, tak je to nějaký druh seriál, nebo vypozorovala jste třeba sama, co by mohla být ta souvislost tam nějaká, jestli tam je teda? Nebo rolí, typem role? Ne, bylo to jenom proto, že jsem potkala svého muže. Aha, on se seriálem neměl nic společného. Naštěstí to není herec. Dobře, ale toho jste potkala před kterým seriálem? Nebo na kterým seriálu, lépe řečeno? Toho jsem potkala, až jsem dotočila první řadu. Až jsem dotočila... Ne, počkejte, jak to bylo. Skoro jsem dotočila četnické humoresky. Ještě jsem točila četnické humoresky. Začínala jste točit Začítala už. Jsem pojišťovnu štěstí, 13 dílů jsem dotočila, ale... Chystala se ta druhá a jelikož jsem prostě potkala svého muže a... Toho jste teda potkala v těch prvních 13 dílech. Toho jsem potkala po prvních 13 dílech. Toho jsem potkala u kamarádky a... To nemusíme, to můžeme nechat. Já bych nešel do podrobností. Jste se potkali. Prostě jste se potkali a ta druhá série potom jste čekala miminko. Potom se to nějak stalo, že jsme... To taky můžeme přeskočit. A za 4 měsíce jsem měla točit druhá série. Druhá série toho seriálu. Ano. No dobře, tak první série jste prošla úplně bez zadrhnutí. Tam jsem dokonce byla těhotná, ale víc paná. Jako tam jste hrála těhotnou? Dokonce, tam jsem hrála těhotnou. Nemohlo to mít souvislost? Že vy? Že jste si to nějak pořád... Sugerovala, že bych byla tak jako... No dobře, ale tak prvních 13 dílů proběhlo takhle, pak jste potkala svého partnera po 13 dílech. Po 13 dílech potkala partnera, po měsíci otěhotněla, to byly velké fofry. A potom... Měla začít teda ta... Měla po 4 měsících začít druhá série a mě začalo teda růst břicho. Žižko, a oni chudáci, ono to není lehký, když vám vlastně... Tam byla hlavní role, jsem hrála hlavní roli, já vám to vám řeknu. Já to vždycky sledoval jako našponované, jak to dopadne, ale tak se to povedlo, že jo? No a byli teda, oni to vymysleli tak, že to potom přepsali chudáci za ty 4 měsíce, to mělo být úplně jinak. No ale tak to je správný a obdivuhodný, oni to přepsali, vy jste udělala celou tu druhou sérii, to bylo kolik dílů? 13. 13. Partner zůstává stejný. Partner doufám, že i zůstane. Ano. A to muselo postupovat postupně, jak to bříško rostlo, ano. Takže tak se dobře, i točilo. Já bych se rád dostal k třetí sérii. A třetí,
potom se zase prostě stala taková krásná věc a přitom my jsme velmi zodpovědní, ale to pak jako nechápu. To je dar z nebe. Přišel opravdu. Zase dar z nebe, Elenka, mezi druhou a třetí sérií. Přišel dar z nebe, Elenka, nás to samotně velmi překvapilo. Ale to už se nehodilo, aby jsem vlastně byla, jako, tak mě odsunuli, že jsem jela do Jeseníku na hory. Jako tam, v seriálu, abychom si to nepletli s vaším soukromým životem. Ano. Čili vy jste čekala. Tam my taky jezdíme i v soukromém životě, ale v tom seriálu jsem z toho zmotaný i já teda. A tam jsem vždycky hrála, že jsem byla v okně. A mávala z okna. V Jeseníkách nebo v tom seriálu? V seriálu v Jeseníkách. Seriál Jeseníkách. Aby nebylo vidět to, to břicho. Moment, ale my jsme si udělali malou inventuru. První děcko se narodilo po druhé sérii. Ježíši Kriste, počkejte. První děcko se narodilo po druhé sérii. No. Ano. Vlastně v té druhé sérii byl i ten porod. I to všechno, teda ne jako porod. Zajímavá věc je, že... My se pleteme až soukromý život s tím seriálem. Začínáte mi připomínat pojišťovnu. Že oni chudáci, jim jsem řekla, že jsem těhotná, tak to zvládli, jinak byli bezvadní. Myslím o těhotenství prvním a mluvím o štábu pojišťovny Štěstí. Ano, a oni to velmi hezky vymysleli, že jste byla v Jeseníkách. Ne, to je druhé dítě, mluvíme o prvním dítě. A první dítě vymysleli, že jste měla s bříškem, jo, ale a byla jste v Praze jako pojišťovní. Co? Potom to bylo v Příbrami. To bylo v Příbrami. No tak pojďme si to podle místa zorientujeme. V Berouně. Čili v prvním dílu. V Příbrami to bylo. Ale tak počkejte, já se chci držet podle mě. V první sérii jste byla těhotná v Příbrami. V první sérii... Jste byla těhotná v Příbrami. Jsem byla těhotná proč Příbrami. Ne, v první ne, v druhý. Ale proč Příbrami? Příbrami je pojišťovna, jako budova. Počkejte, ale v první ne, v první sérii jste absolvovala v pořádku. Těhotná vyspaná. Umělé těhotná. Uměle to mě ne, jsem nepletil. To, nezda, to není zajímavé. Ne, to bych se a v tom už nezorientoval. A to bylo tak blbě vycpaný, to bylo tak vidět, jo, že to je vycpaný, no, to se nepovedlo. To jste přišla do druhé série. A to bylo by, to bylo. Autentickou parádou. Autentickou čili parádou. V druhé sérii jste byla regulérně už těhotná v Jeseníkách. To byla třetí s Elenkou. Prosím vás, já tomu dělám opět pořádek. No, tak dobře. Druhá série začala. Já jsem říkala, že jsem těhotná. Oni chudáci se skoro zbláznili, byli hodní. Řekli, nevadí, Aničky, já jsem se jmenovala Anička. Jména taky nedávejte, jenom místa... Přeneseme hlavní série děj na Terezku Kostkovou. Terezka Kostková za dva týdny volá Adamcovi, že je těhotná taky. Šišma. Jak se to dá potom točit? A kde jste to točili, prosím vám? Co teďka? No tam, co jste točila vy třeba Kostková, to bych chtěl vidět to místo. Prohlídli to předtím? No. Ale, ne, ale počkejte, vy jste trošku utekla porodem, z toho, to aby jsem v tom udělal konečně divákům pořádek. První série byla umělé těhotenství, to nás nezajímá. Druhá série jste otěhotněla regulérně, přirozeně a točilo se, nebo byla jste s tím těhotná kde? Příbrami? Ne. Příbrami, když jsem byla v práci v pojišťovně, tak v Příbrami. Tak Příbrami. Když jsem byla v dobře. Baru Úraka, tak Berouně. Když jsem ano, byla dobře, v našem domečku, dobře, tak nějaké hostivice nebo hosti Radky. Dobrý, nebo... to necháme bejt. Hosti Radky si pak najdu sám na mapě, ale teď to necháme. A tečko, újezd u Prahy. Tečko, počkejte. Ne, vy se podle ten zeměpis orientujete, já jdu po těch těhotenstvích. Hostivicích. No. Tak to bylo druhý. Těhotenství? No co jste myslela? První těhotenství. No, druhý bylo věseníká. Druhé bylo utajené. S Elenkou bylo utajené, protože už by to bylo trapné, kdyby jsme tam měli takovou školku, že zase těhotná. A teď jsem to spletla, protože Tereska byla těhotná, až když já jsem měla Elenku. Ne, Elenku. Pardon, Elenka je vaše dcera asi. To je moje druhá dcera, Elena ano. Se jmenuje. No ne, první říkáte, byla jsem těhotná s Elenkou, já nevěděl, jestli jako... A Elena se jmenuje první dcera. Já mám je, Alenku tak to, a taky není dobrý. Alenka, Elenka, to by se taky pletlo. Vůbec se to neplete. No vám ne, ale jinak taky tak to nemáte tak úplně jasný, ty těhotenství. Z hlediska vývoje toho seriálu ty těhotenství jasný nemáte. No, a už se mi to skrývá. A třetí těhotenství... Jsme bylo se, po který sérii? Já nevím, já ty série vůbec nesleduju. Ono jich je už tolik, že já ani nevím, jestli 4, 5, 3. Ale prostě nějaká série skončila a já už jsem se jsme se už rozhodli, že to tak někdy skončí ve vás všechno. Pardon, ale co, seriál nebo? Seriál, no. Tak nějak. Tak jsme se rozhodli, že už to skončíme a až po měsíci, když už to bylo rozhodlý, mě se tak ulevilo, všechno bylo jako rozhodlý, tak bylo třetí těhotenství s Janičkem. No.
A takže to nebylo proto, že by mě vyhodili, protože jsem byla zase těhotná. Ne, to ne, zase, neříkejte to jako tak pohoršeně. Ne, to je já krásný, to říkám, jako krásně, zase. Ne, ale mě to napadlo, že by to mohla být metoda pro některý druhý neplodnosti, že by se s těma uměle natáčelo jako seriál. Dostali by třeba, co jste měla na sobě? Vůbec mi to neslušelo. No tak, ale to je třeba to důležitý. Že by to nemělo jako slušit, aby z toho těhotněla, nebo co? Ne, je možný, že když hrajete v takový době, vám to nesluší a pak přijete domů a vypadáte líp, takže na to může to tak dobře působit. Možná se říká horník. Pardon, a váš muž sledoval ten seriál? To je důležitý z hlediska toho výzkumu. Z hlediska toho výzkumu, myslím, že můj muž, když mě potkal, tak ani nevěděl, že kdo no ne, se... ale myslím potom, že jo. Potom ano. Já jsem ho sledovala taky, protože jestli já v něčem mám, jako jsem, mám pocit, že jsem špatná matka, tak je to v tom, že já nefotím, netočíme na kameru a tyto věci vůbec neděláme, jak ty děti rostou. Já mám velké výčitky svědomí. A proto je pro mě ta, která řada? Druhá řada. Pozor, druhá řada, třetí ne, tam jsem furt v tom okně, v těch jeseníkách, tak to není vidět, Elenka. Ale ta druhá řada je pro mě velmi vzácná, protože já tam vidím tu malou moji Alenku, první dceru, od bříška, jak se narodila, potom tam furt koukala a se mnou točila jako moji dceru, protože jsem mi nosila kvůli kojení, furt na natáčení, takže to je pro mě hrozně vzácné. Dneska, kdybyste teda chtěla v něčem hrát, tak by to ještě nešlo nebo šlo? Nebo... Hrát v něčem jako jak? No, že byste odjela, myslím, od dětí a třeba dva dny natáčet. Já se moc těším, dva dny je moc. Dva dny je moc. To by musel jít se mnou. Kojím. No vy kojíte. No za prvé. Aha. A za druhé, jako je to, mně se to líbí tak jako na ten večer do toho divadla, ještě když vím, že doma je všechno v pořádku, že se tam, že je tam veselo a teď přijdete a nemáte tam toho nenápadně vydírajícího manžela, který jako no, byla si naopak. To vy nemáte? Nemám. A jak jste přišla na to, že by takový mohl být? Nejsou takový chlapi? Já nevím, jak bych to říkal. Já mám pocit, že no, tak... mě se zdá, tak jako nemám moc velké zkušenosti, ale co jsem trošku měla zkušenosti, tak jsem takového to nepotkala, co by jako... Počkejte zkušenosti, myslíte nějaký partnerské. Partnerské, že je velký jste měla smůlu, problém, asi, ale... je jako, že mám velké štěstí, že není jako můj partner od fochu, jak to říct. A hlavně, že tomu rozumí a nevadí mu, že má takovou bláznivou jako ženu, herečku, co to je za zaměstnání zvláštní, schizofrenní. Počkejte, nevíte, že najednou miluju někoho úplně jiného na tom jevišti, úplně nejvíc, jak to umím. No a on to... To děláte opravdu? Úplně to dělám, úplně nejvíc, jak to umím, ne, jak to cítím. Když jdu na Ivanku, tak když má tyhle scény, jak mě pomrkává. No to já. Abych byl klidný. A on to ještě to tak dopadá, že on se tím baví, on prostě... Pardon, co on dělá? On je stavař. On no, staví. No, tak to je protipol takový. No, no. A je to u nás tak, že on mě tahá do divadla, aby jsme se šli podívat a tak. To bylo taky, jsem na trošku musela jako otestovat, jestli by to třeba šlo, že by jsem byla, jsem herečka, tak jsem ho zavedla do divadla. Máte z toho nějaký až provinilej pocit? No trošku je to zvláštní zaměstnání, mám to pocit. To krásný zaměstnání. Krásný, nejkrásnější. Krásný, Ježíš, je. To je krásný. A spousta mužů touží jenom po herečka. Jo? No, kromě stavařů většinou. No. Ale váš stavař je v tomhle zvláštní. Víte, že on ani pomalu nevěděl, kdo se na je ještě krásnější. No, to je to hezčí, ne? No. To jste měla štěstí, že jo? Hrozně. A doufám, že to tak zůstane. Alena Antalová! Ale vy taky výborně zpíváte, tak já bych vás chtěl poprosit, jestli jste byla tak laskavá, trošku nám zaspívala. Ráda. Jo. Navzájem se rousí, to víš, ty jediný zesta, ty, která je cesta, jsi z jiného těsta, wow, mezi muži klenot, ten šarm a ta gesta, jsi ostavou města, jsi jediný zesta, mezi muži klenot. Jsi mistr slov a tance, extrakt elegance, oh, nejkrásnější šance, když jdeš blíž, ty krás hrcové hlášky, sprinter
bez překážky a věčně bez porážky. Ty to víš, jsi jediný ze sta, jsi do ráje cesta, jsi z jiného těsta, oh, mezi muži klenot, ten šarm a ta gesta, jsi ozdobou města, jsi jediný ze sta, mezi muži klenot. Supermuž, supermuž, 4, 3, 2, 1, už, oh, supermuž, supermuž, a ty holka jsou si suž. Supermuž, supermuž, do srdcí už vníká nůž, oh, supermuž, supermuž, yeah. Jsi jediný cesta, jsi do ráje cesta, jsi z jiného česta, jo, mezi muži klenot, ten šar a ta gesta, jsi ozdobou města. Jediný cesta, jo, mezi muži klenot. Mužem číslo jedna, růže koncem ledna, skála nedohledná, když jdeš blíž, jsi fotka z magazínu, první z manekínu, mýval vstup ke rýnu, ty to jediný cesta, jsi to náje cesta, jsi z jiného těsta, jo, mezi muži klenot, ty šarm a ta gesta, jsi obdalou města, jsi jediný cesta, jo, mezi muži klenot. Cesta, štěstí, jo, mezi muži klenot, ten šarm a ta gesta, jsi do ráje cesta. Jsi jediný zesta, jo, mezi muži klenot, jo, klenot, jsi jediný zesta, jsi do ráje cesta, jsi pod tobou města, jo, mezi muži klenot, jo, klenot, jsi jediný zesta, jsi pod tobou města, jsi jediný zesta, jo, mezi muži klenot, klenot, jsi jediný zesta, jsi do ráje cesta, jsi z jiného děsta, jo, mezi muži klenot. Ten šarm a ta gesta, jsi ozdobou města, jsi jediný cesta, no, mezi muži klenot. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Patrik Tkáč. Pan Patrik Tkáč, zakladatel a představitel společnosti J&T. Já říkám představitel, protože vy tam nejste ředitel. Nebo jste ředitel? Nebo prezident? Ne, ne, prezident je otec. Prezident je otec. Ano, ano. Já jsem riaditel, nás je tam veľa riaditeľov. No právě, tak já jsem si říkal, že ani nevím přesně, jaký máte to poziční postavení. A pak jsem někde čet v interních materiálech, že se má říkat J&T. Ano, ano, ale aj prezident, můj otec stále hovorí G&T. G&T, to... ale je to vlastně Jakabovič Tkáč původně, ne? Ano, ano, ale takže ta... je a té nemáte rád, když se říká? Skoro mi vadí já a ty, ale pa a pi. A proč? Já a ty je takový jako vlídný. Abo to Jerry, nebo něco potom. Nebo to Jerry, no. Ne, to se vám nelíbí. A tak máte radši, abyste to říkal anglicky. No, měli bychom říct, že patříte k jedný z nejbohatších skupin asi. Jaký je takový zhruba odhadovaný dneska majetek J&T? Takový ten zhruba před krizí, po krizi, průměr, no. Zametlo to s váma nějak? No, asi. Po krizi. Naopak. No vypadá to jako... Naopak, velká příležitost. Samozřejmě. No to se říká, já jsem z té druhé strany. Říká se, že pro některé je to velká příležitost na investice, na nákupy firm, který krachuje a tak dále. No ale takový zhruba odhadovaný majetek plus minus. Vela. No tak, plus minus. Tak to já vím, že vela, proto se ptám. Já myslím, že jste asi nejbohatší host, co tady kdy byl. Jsem se díval do našich tabulek, kolik kdo bere a... Vypadá to zatím, že jste prga. Ne, ale tak plus minus.
Nie, tak na rovinu, pravda je taká, že ja nevlastním nič, všetko má otec, záleží na tom, koľko mi dá. Dobre, tak koľko tatínek asi tak odhadujete, že tatínek... No strašne by sa mi páčilo, keby bola pravda to, čo píšu v rebríčkoch. No, a to ja vždycky tak čtu a teď si mne vypadlo z hlavy, koľko je to u vás. No, záleží na tom, ktorý rebríček, samozrejme. Dobre. Tak, udelíme prúmier, plus, mínus, nahoru, dolu, no. Pár miliard sem, pár miliard tam. Nebudem žabařit na nějakých jednotkách. No takový odhád, no. No povedzme, že jedna. Co jedna? Jedna miliarda. A co, jedna miliarda, to tady má kdo dneska. Jedna miliarda. Se musím zavolat do banky, kolik mám já, ale... miliarda, ne, to u vás je víc. Euro. Euro? Vy jste když jsi začínal, jak podnikat, nebo co byl ten první obor, co jste začal? To jste musel být mladý, ne? My jsme se s Jakubovičem stretli vlastně v lavici na gymnáziu, z hodou okolností na výběrovém gymnáziu pro matematické talenty. Vy jste byl matematický talent? To je právě ten problém, že se nakonec ukázalo, že nie. A podle čeho mysleli, že jste? My jsme se nějak, no talentovky jsem spravil, ale... A Jakubovič a my jsme nějak zrazu potom v té triede, kde ostatní jako domácí úlohu dokázali vyřešit mezinárodné úlohy z olympiády, a my jsme se ani neškrtli, tak my jsme se začali zaoberat tím podnikaním právě vtedy. Jo. V zadnej lavici. Čili ty počítaj do teďka tam ještě? Čekaj na stipendium a... Naštěstí některý z těch talentů nakonec robí s námi, takže je to tak nějak vyrovnané. Ale no dobře, ale ten předpoklad, že byste mohl být talentovaný na matematiku, někde vznikl. U nás třeba doma tohle podezření vůči mě vůbec nevzniklo. Já jsem si to tak nějak sám nahovoril, ale jak, sám se, jak hovorím, to vytřezveně bylo. Ono se ukázalo možná, že rád počítáte, nevědělo se ještě přesně co. A pak se to vlastně... No, ale aby jsme přešli tady k tomu, teď jste byli předmětem ohromného zájmu mediálního v rámci té akce na Štrbském plese. Co si o tom myslíte? Informovali o tom noviny a poměrně negativně oni to vnímají v Česku jako cosi nekalýho, nebo je to tak vnímaný? Jaký je váš názor na to? Na Štrbském plese bylo asi 12 000 lidí. Z toho v jednej samostatné zóně bylo našich 2 000 klientů. A ďalších 9500 ľudí z celej doliny a zhruba 500 pozvaných hostí. To znamená, že si tú akciu užilo reálne 12 000 ľudí. 12 000 celkovie? 12 000 celkovie. Tá časť, ktorú kritizujete, bolo pár sto ľudí. Možno podľa vás kontroverzných, ale podľa toho, čo my vieme, je to úplne v poriadku. Každý, kto chce na takú akciu prísť a je náš známy, tak bolo by čudné, aby nemohol. Nepočkejte, z hľadiska vašich zájmu chápu, že pro vás je řada lidí užitečných, ale ten zájem veřejnosti, ktorá vlastne... Ja tam vidím jedinú vec, ukázať Tatry v svetle svetovom. Počkejte, jestli ste chcel ukazovať Tatry, to bych našiel lepší spôsob teda. A jaký? Proďte. No, za prvé by ste tam nebyli, byli by tam jenom Tatry. Okay. Tím bych začal. Dá se udělat, samozřejmě. Tak vy to taky ale musíte vysvětlit, že vy tam máte angažmá v Tatrách v rámci podnikání, když se snažíte tam investovat a postavili jste tam hotel, že a tak dále. To je osobná láska, ti Tatry. No, to no, není ale až tak o investicích. Jo, není to. Tak ty investice jsou spojené s tou osobní láskou. Vy máte na Slovensku ten mrakodrap prostě Bratislavy, že jo? No, niekoľko, áno. No takhle, vy nevíte přesně, které myslím. Áno. Já zase nevím, že tam je víc mrakodrapu. Musíte byť častejšie v Bratislave, to moja úloha vás tu presvedčiť do našich televízií, aby ste išli robiť. No také, počkejte, to ste zmínil. Tak máte Z1, to je vaše televíze, že jo? A tá je na vás malá, vy potrebujete väčšiu. No a co tomu říkáte Z1? To mělo by vlastně taková ekonomická televíze. Jo, už sa prerába. No a pak máte Jojku na Slovensku ještě, že jo? Ano, máme s ním co dočinění, ano. Ta se vám docela pozvedla? Aspoň teda podle těch médií. Vy jste takový plachej v tom mediálním světě, ale zajímá vás to. Plachej? No jakože o tom nechcete tak moc mluvit. No ne, to jako na... No ne, tak proč jste třeba kupovali televizi? Že bude výdělečná? Ta komerční televize, ona stála dost peněz na začátku, ne? Je to riskantní biznis poměrně. To je pravda, lidi dobře, jako my se nestěžujeme, naozaj. Jo, dobrý. A takový šťastný úsměv. Je vidět, že když člověk narazí s váma na ten ziskový sektor, tak se tak rozáří.
Na čem proděláváte? Aby jsme se dostali do normálních výrazů lidské. Na Z1. Na Z1. No, jste hodnej, že jste mi takhle malinko uklidnil. Máte nějaký pocit, že je rozdíl mezi českým a slovenským biznismenem, tak jako v té vaší kategorii? Nemyslím. Ono, většina těch velkých českých jsou vlastně Slováci, takže to je také jedna. Nepravda. Čili se to moc neliší. A čím si to vysvětlujete? Je to, já jsem si taky tak všiml, že to je jako určitý fenomen, že většina českých bohatů jsou Slováci. To ten malý slovenský národ se snaží víc drát dopredu, podle mě. Já si myslím, že to je taky hlavní důvod. Jo? No a tak to Češi nejsou tak velký, aby se znuděně flákali doma. Jako obr Češi a malí Slováci, to zase tak, takový rozdíl není. My se tlačíme k vám, vy zase někam jinde, to je tak, že... Jo, myslíte tak? A máte nějaký koncept teďko s tou krizí, jak to bude teda? Protože o tom každý káže něco jiného, tak by mě zajímalo, jaké máte odhad vy? Jestli to bude dvojitý V, jednoduchý V? Všetci hovorili o kríze, potom došli novinári a pýtali sa, čo to vlastne je. Tak ja sa pýtam, ako, čo to teda je tá kríza? Zase ste sa rozářili. Ja bych vám to vysvietlil, je to nedostatek peněz. Došli prachy, pe nás vohulili banky, hlavne v Americe. To jsou ty finanční deriváty. Ne, peníze zostaly, len jsou asi jinde, hej? No ne, no tak, tak by se to tak dalo říct, ano. Ne, ale takže peněz je dost, to chcem celé říct. No, tak peněz v oběhu je možná víc než kdy jindy teďko, protože tam ještě museli dotisknout rychle, nebo lépe řečeno, hodně dodat. No, ale, takže vy to nevnímáte tak, jako že by byla taková krize třeba tu americkou ekonomiku? Naopak, teraz jsou samé velké rasty. Období, ano, ano. A speciálně na těch finančních a kapitálových trhoch. Jako. No. No a... Historické rasty skoro, by som povedal. Tak oni byli předtím historický sešupy, že jo? No, ale dneska každý ukazuje len od toho dna, větě, a potom to tak dobře vyzerá. No, já vím, to vypadá výborně, výsledky fondu za poslední 14 dní, že jo? A během roku takhle. Ale, no ne, ale tak myslíte si, že to máme zažehnaný, to nejhorší? Já jsem životní optimista, takže já věřím, že hej. A vy jste celý život optimista? A keď přijde další krize, tak by to měla být asi příležitost, toho se treba držet. Prosím vás, a je něco, z čeho se obáváte trošku? Třeba z hlediska toho podnikání, myslím. No, to asi ne, len starnutia. Stavka zase na mě. Vy jste možná mohl vystupovat v zábavných pořadech. Máte takový zvláštní surový humor. Starnutí se bojíte, jo? Nebojte, není to tak hrozný. Ja? Teda tak, když nic nemáte, tak to je výborně. Patrik Tkáč! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Klára... Pardon. Mám vysklo v puse, víte? Mám vždycky, když mluvím s bohatýma. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Klára Kratochvílová. Slečna nebo paní Kratochvílová? Slečna. Slečna Kratochvílová je lektorkou... Akademie svádění. Akademie svádění. Vy jste ženaté, čili to je když tak, až sem přijde pan Jakabovič. Ale... Akademie svádění, to znamená, to je zaměřený pro nesmělý lidi? Ne tak úplně. Myslí si to hodně lidí, ale myslím si, že je to zaměřené hlavně na osobní spokojenost a na spokojenost ve vztazích. Počkejte. Spokojenost ve vztazích, to znamená, dva lidi spolu žijou a pak řeknou, my jsme nespokojení, tak půjdou na akademii svádění? Můžou, určitě. Jakože se navzájem svedou a budou pak už spokojení? Třeba, anebo si oživí současný vztah. Oživí si současný vztah? No. To by mohlo být zajímavé, kdyby se vám to dařilo. Taková resuscitace. Ale kdybych já chtěl k vám, tak jaká je ta nabídka základní? Co si můžu vybrat? Můžete si vybrat z
protože jste muž, tak pro vás máme dva typy kurzů. Je to základní kurz mistrovství ve svádění. Mistrovství ve svádění? Ano. A to zní sportovně, že to je jako nějaká soutěž. Ano. My máme i zajímavý slogan. To bych chtěl dělat okresní přebor v tom. Já si myslím, že máte i na celorepublikový. Jste hodná. Ale, takže mistrovství ve svádění je to, co bych si mohl vybrat dál, prosím? A potom je další kurz zaměřený na dlouhodobější vztahy. Takový trvalák jako. Trvalák, ano. Tak on běh na delší trať. No, takový maratony jako, nebo vytrvalecký disciplín. Vytrvalostní běh. Mě zajímalo to mistrovství. A to mistrovství, když tam přijdu a řeknu vám, já jsem dřevák, pokud jde jaksi o kontakt s dámama to, tak vy mě z toho nějak dostanete? Máme velice šikovného lektora, který vám poradí základní typy. On má nějakou jak praxi dobrou? Má velmi dobrou praxi. Jako abych měl odpovídající kvalifikaci. Ano, má výborné reference. Od koho? Hlavně od dam. Prosím vás. No a jak to bude probíhat? Já tam přijdu a budu tam pak docházet jednou týdně se školit na svádění? Je to dvoudenní kurz a to probíhá dvě odpoledne a dva večery s tím, že ten druhý večer se jde do terénu. Takže si to můžete, to, co jste se naučili. Čili já se budu dva dny trénovat a pak jdeme ven si vyzkoušet reální výsledky. Abyste se oťukal, pokud jste nesmělí, tak abyste věděl, jak na to. Dobře, já se budu oťukat do terénu a ano. Teďko ten lektor, ten mě jako pozoruje a pak mě vyhodnotí, nebo co? On vám poradí, řekne vám, jaké jste udělal třeba chyby, nebo no, kam byste měl. Já hrozně ošklivou ženu, co mi řekne? Řeknu, hele, jsme co? Tak pokud je to váš vkus. Řekne, to je špatně. Pokud je to váš vkus, tak ta žena třeba může mít daleko zase další přednosti, že? Jaký? Třeba vám může rozumět, může vám naslouchat. Jakože je Češka? Třeba. Tak kdybyste přivedl. Ne. No ne, tak počkejte, ale dobře, tak dva dny to bude školení. Ano. Kde nám budou ukazovat tak nějaký situace teda, nebo? Ano, nácvik situací, je tam a i poradenství. A při nácviku situací tam bude žena? Máme i figurantku ženu, která no, figurantku. Máme figurantku, tam nebude nějak. Jako... A právě potom jdete do terénu a osmělíte se, oslovíte. A když se neosmělím, protože tam nebude figurantka, ale pravá žena. Tak dostanete tipy, rady a triky, jak to trénovat. Dobře, mohla byste mi nějaký základní jenom tipy, triky, když takhle bych vyrazil do terénu jenom tak sám za sebe jako amatér. Já, jelikož jsem lektorka pro ženy, tak vám je nedám. Vy jste lektorka pro ženy? Ano. Pardon. Vy učíte ženy svádět? Ano. Prosím vás, a co je jako takový třeba tutovka trik? Jako, který dáváte s garancí nějakou? S garancí, kdy vracíme peníze, pokud to nezabere. Osobní spokojenost. Ne, ale jako, jak ona třeba zaútočí na toho chlapa, nebo... Jak... Tam nejde o útočení, ale... No tam... jde, ale vy tomu říkáte jinak, ale jak to... jak to jako udělá? Tak... Takový nejoblíbenější, nebo říkáte, tohle je základ. Můj nejoblíbenější, ne, nebo takový základ. Základ, jako, co jste ze zkušeností, máte ověřený, že to je základ takový, nebo takový základní nějaký způsoby. Třeba dobrý trik, já jsem to teda radila a spoustě lidí se to nelíbilo, protože u nás je skvělý prostředí, kde se seznámí, tak jsou třeba tramvaje, protože tramvajáci hrozně rychle brzdí, takže když pokud něžně do někoho drcnete a řeknete, je, promiňte, pardon, jo, a navážete takhle, to vy to máte až takhle do mrtě vymyšlený. Určitě. Pozor, tohle to, jak se někdy ty ženy navalej, to bylo záměrně. Já to párkrát zažil. Bylo jich na mě asi 30. Tak to jste hodně atraktivní teda. Ona si dovolí mě oslovit, nebo jak jste to říkala, ale co řekne, jako dobrý den, kam jdete, nebo co? No a nebo vám dá najevo, naznačí vám, takhle, že byste třeba... Nechceš jít k někomu domů, třeba ke mně? Tak to určitě ne, ale usmíje se a třeba popřeje pěkný den, nebo... No počkejte, to mi popřeju v každém krámě dneska. Hezký den a usměju se, že já se taky usměju, jaký popřeju hezký den. Ne, ne, ale a třeba, kdybych chtěl s ní hned tý doby, tu je to dobrý? Já si myslím, že ne, pokud chcete dlouhodobý vztah. Tak no já nechci dlouhodobý, abych ne. Tak já bych chtěl velmi krátkodobý, ale jak se to pak udělá, nebo co? Řeknu, nebo žádnou lovosici, jenom dneska.
Tak já mám pro vás ještě jiné doporučení. Mám pro vás tady ještě jednu věc. A mám pro vás dárek a je to poukaz na kurz svádění pro muže. Abyste se tohle všechno dozvěděl i jak získat krátkodobý vztah, anebo pokud na něm chcete pracovat, tak prosím ten dlouhodobý. Tady píšete to v hodnotě 6900 korun. Ano. Dárkový poukaz. A můžu za to jít na akademii svádění a akci ve dvou. Ano. A za 6900, jak dlouho tam budu moct docházet? To je ty dvě odpoledne. To je ty dva dny. Ano. A je v tom i útra ta stoupaní? To už hradíte vy. To už hradím já? Ano. Tak čili já si myslím, že já za 7000 tam od nějakého lektora, o kterém říkáte, že jsou o něm dobrý reference, naučím takový, že řekne, neboj se, klidněji oslov. Ano. A já mu dám 7000, jako díky. Tak já si myslím, že je dobré investovat do vztahu. To se zeptejte tady pana Tkáče, to je investor. Já si myslím, že to je jedna z nejlepších investic. Dejte se s ním dohromady. Klára Kratochvílová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro mě všechno a těším se s vámi za týden na Shledanou. Buď divadle Ponec nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Vy se bavíte? My se staráme o váš vůz. Pneuservisy Barum vyrostly v Best Drive. Síť pneuservisů a autoservisů. Hank přednáší ve třídě kreativního psa.